Takže začínám nám jaro a chtěl bych ukázat v tomhle tom krátkém videu, jak si vyrobit nebo jak připravit čmelín pro osídlení královny čmeláka, který teď už budou vylézat, nebo respektive oni už vylezli, už hledají sídliště svoje, ale ještě bude zima, ještě zalezou, takže třeba za 14 dní už by to mohlo být aktuálnější. Takže teď máme ještě čas si to připravit všecko. Co budeme potřebovat? Budeme potřebovat nějakou chráničku, husí krk starý, budeme potřebovat vatu nebo nějakou vlnu a samotný teda čmelín domeček. Já mám tady nějaký starší, který tady ještě po minulý sezóně vymeju. Já jsem ho nechal vymrznout na mraze, aby tam nebyly případně nějaký škůdci. Je tady i klapka důležitá proti nepřátelům a potom jsou tady i z každé strany větrací otvory, což jsou taky důležité. Takže úlek, čmelín jsme tlakovým myčem vymili a teď vlastně ho nechávám jenom vyschnout. A zatím, co nám bude schnout, tak se můžeme podívat po nějakých těch královnách, jak vypadá ten pátrací letý královny, se podívat a natočit různý lety královen. Zatím se teď díváte, jak vypadá, když matka hledá svůj nový příbytek, tak tady můžu přečíst návod k odchytu matky. Jedná se o návod, který vydal chovčmeláků.cz. Je to odchyt pomocí síťky a je potřeba ho dělat opravdu opatrně, protože čmelák je chráněný. Návod k odchytu matky. Tato odchytová metoda je vyvinuta ve spolupráci se zkušenými chovateli a odborníky z VUP Troubsko. Pokud by někdo nevěděl, co je to VUP Troubsko, tak je to Výzkumný ústav pícninářský, tak, aby minimalizovala nebezpečí pro matku čmeláků. Teď tu máme pár důležitých bodů. Bezpečnostní upozornění, aneb jak neublížit matce čmeláka. Já se budu teď snažit skoro každý ten bod, co to půjde nějak okomentovat. Čmelín musí mít vždy zavřený větrací otvor, nesmí do něj vnikat světlo. Tak toto je kvůli tomu, aby ten čmelák si opravdu myslel, že je to nějaká dutina v zemi, aby prostě tam měl tu tmu. Jo? Dále je tady, pokud matka neopustí čmelín do 1 hodiny od zabedení, vypuste ji střížkou. Tady se může stát, že matka se buď to zamotá do té výstelky, která je v tom čmelíně, nebo se může stát, že prostě nenajde cestu ven. Stát se to samozřejmě může, takže potom je opravdu potřeba jí vypustit tou střížkou. Dalším bodě, pokud matku naleznete zamrzlou nebo ve výstýlce, nabídněte jí cukerný roztok nebo květ a nechte ji odletět. Toto je kvůli tomu, že ty čmeláci obecně mají velmi velkou jakoby spotřebu toho nektaru pro sebe, aby vůbec mohli nějakým způsobem existovat. Pohánilo je to v energii, takže tady je potřeba toto udělat. Tady ještě v dalším bodě je návod, jak to udělat. Rozpuštěte si obyčejný kuchařský cukr, případně fruktózu ve studené vodě a roztok nalijte do PET víčka se smotkem vaty, tak aby se čmeláci roztokem nepotřísnili. Roztok slouží jako první pomoc, pokud je matka při hledání moc vyčerpaná. Takže tady k tomu asi nic potřeba není komentovat. V dalším bodě. Odchytáváme pouze matky jednoznačně hledající hnízdiště. Vysní, že tady je takový obrázek u toho, ale ten teď není potřeba, protože to vidíte tady teď v tom videu, jak ta matka hledá to hnízdiště. Je to opravdu, že
hledá různé dutiny, nehledá ten nektar, nechodí z květu na květ, nemá u sebe jakoby ten nektar, že ho nenese sebou, takže to je takhle jasně vidět. V posledním bodě. Čmeláky nezavíráme ani nedržíme v zajetí déle než 5 až 10 minut. Takže tady zase asi k tomu úplně není co dodávat, protože pokud se ten čmelák nerozhodne v tom čmelínu být, tak tam prostě nebude, nebo případně toto je, pokud nedej bože, bychom toho čmeláka někam odchytli a museli bychom něco honem vyřizovat jinýho, tak prostě ne, musíme toho čmeláka pustit, nemůžeme ho někde nechat ležet 5 až 10 minut. Teď tu máme teda samotný text. Pro šetrný odchyt matky čmeláku slouží jemná síťka a zavaděč. Ta jemná síťka to je něco jako síťka na motýly například a zavaděč to je velká injekční stříkačka, která je uřízlá, jako by se řízla prostě, aby se do toho ta matka vešla. Nezapomeňte, že manipulace se čmelákem musí být nanejvýš opatrná. Je třeba dbát, aby nedošlo k poškození křídel nebo nohou. Zároveň jemná manipulace s matkou vede k tomu, že je při zavádění klidnější a snadněji se ve čmelínu usadí. Takže tohle je, myslím, taky jasný, tady není potřeba úplně nic komentovat. Matku hledající hnízdo poznáme snadno. Na jaře, březen, duben, totiž létají jen mladé matky, dělnice se rodí obvykle až v průběhu května, samečci ještě později. Matka hledající hnízdo nenavštěvuje květy a nemá na nohách pilové rousky. Čmeláky na květech a s pilovými rouskami neodchytáváme, již hnízdo mají s vykřičníkem. Takže tohleto, to už jsem taky říkal, to je jasný, tady k tomu není úplně co dodávat, jenom třeba může se stát, že čmeláky máte někde ve vyšších polohách, takže tam to nemusí být březen, tam to může být spíš duben, květen. Jo, takže to je opravdu třeba tohleto trošičku se nad tím zamyslet a ne to úplně brát doslova. Hledající matky létají pomalu, klikatě nízko nad zemí či podél zdí a je u nich očividný hledající instinkt. Prohlížejí si různé díry, tmavější místa, často přistávají a prolézají různé škvíry. Takže tady to je taky jasný, je to tady vidět i na tom videu. Za prvé, matku při hledání přiklopíme síťkou k zemi nebo ke zdi tak, aby nemohla uniknout. Zvednutím cípu síťky docílíme, že matka poletí instinktivně za světlem a nedostane se tak do cípu síťky. Za druhé, rukou sevřeme síťku tak, abychom polapili matku ve vrchní části, do síťky pak opatrně vložíme zavaděč, tím se myslí ta injekční stříkačka, a matku do něj pomalu opatrně vložíme. Za třetí, matku jemně sklepneme na spodek zavaděče a stáhneme síťku, kterou nahradíme rukou. Zavaděč s matkou přiložíme k vletovému otvoru do čmelína tak, aby matka nemohla utéct. Počkáme, až matka vleze do otvoru, případně jemným posouváním pístu ji k otvoru pomalu vtlačíme. Někdy je dobré zavaděč přikrýt ze zhora rukou tak, aby v něm byla větší tma a čmelák nelétal za světlem. Za čtvrté, poté co matka vleze do otvoru, počkáme 5 až 10 sekund, aby se neotočila a nevrátila zpátky. Poté otvor zacpeme, aby do něj nevniklo světlo a po 5 minutách uvolníme. Za páté, matka obvykle do 45 minut vyleze, je dobré čmelín sledovat, abychom viděli chování matky při odletu. Tady k tomu mi bude sloužit kamera, kterou tam mám umístěnou, takže můžu si to hezky spustit ze záznamu, nemusím tam sedět u toho, ale samozřejmě, kdo nemá tu kameru, tak si tam bude muset počkat. Matka čmeláka, která si čmelín vybere, provede zaměřovací let. Pomalu vyleze, tykadly ohmatá česno, což je přistávací plocha u otvoru, otočí se hlavou směrem k otvoru a pomalu odlétává.
nejprve se vzdálí na 5 až 15 cm od otvoru a vykresluje ve vzduchu kruhy, které se pomalu zvětšují. Takto se pomalu vzdaluje od česna až na vzdálenost několika metrů, kdy odletí. Taková matka se pak v průběhu několika hodin, nejdéle několika dní, často se stává u čmeláka zemního, do čmelínu vrátí. Pokud matka úl neopustí do jedné hodiny, vypuste ji střížkou. V úlu se určitě neusadí. Takže tady asi taky není úplně co k tomu dodávat. Tady opravdu zase, pokud si tam můžete dát nějakou tu kameru, tak máte velkou výhodu, že to můžete všechno hezky sledovat. Pokud matka provede zaměřovací let, nebo jsme její výlet nepozorovali, počkáme alespoň 3 dny a sledujeme, zda čmelín není obsazený a nevkládáme do něj už další matky. Pokud by se ve čmelinu setkaly dvě matky, mohou svést souboj a v horším případě obě zahynout. Takže tady to je taky úplně jasný. Byla by to sice příroda, kdyby se tam potkaly dvě matky, ale pokud to máme nějakým způsobem my pod kontrolou, tak se snažíme zamezit nějakým zbytečným soubojům a zbytečným zničení dvou matek. Obsazenost čmelinu otestujeme tak, že k večeru vložíme do vletového otvoru nějaký lísteček a provedeme dopoledne kontrolu. Překážka by ale neměla zakrývat více než 1/3 vletového otvoru. Čmelín si takto vybere zhruba jedna matka z 6. Vyšší šance na usazení je na začátku jara, v březnu a na začátku dubna. V pozdějším termínu jsou vhodné matky už přebrané a snadno se neusadí. Pro více informací o chovu čmeláku navštivte naše stránky www.chov-čmeláku.cz. Takže já si myslím, že k tomu není úplně co dodávat. Je to jasný, může se stát, že první matka se vám tam neusadí, může se stát, že se vám tam usadí až 7. matka. Je to jenom prakticky o náhodě. Tak, tady jsou takový první kytičky, krokusy, ideální pro ty čmeláky jako na sběr prvního nektaru. Samozřejmě čmeláci chodí i na takový třeba jívy, takže, nebo sněženky, ty už ale teď asi moc nejsou, nebo ještě kvetou bladule, blatouchy a prostě takovýhle si první jarní kytičky. V další fázi se teď budeme věnovat příletovému otvoru do čmelínu, která má tuhle plastovou klapku. Budeme tam dávat polep pomocí elektrikářské pásky, černý a bílý. Prvně si tam připravíme černou vrstvu. Vždycky se to lepí zvenku té klapky, protože bychom to lepili zevnitř, tak by se ta klapka nemusela úplně dobře zavírat. Takže já teď tady jenom takhle podle oka lepím dva černý proužky té pásky. Dva černý proužky, protože je potřeba, aby ta spodní část té klapky prosvítala, prostě bylo tam bez té pásky, aby ty čmeláci věděli, že se tam tudy dá vylíst, jo? Aby tam prostě prosvítalo kousíček světla. Ideálně se teda doporučuje, aby ta dolní třetinka měla ten průduch světla. Takže teď je tam ta černá páska a teď na tu černou pásku dáme bílou elektrikářskou pásku. Proč? Protože ty čmeláci se orientují podle bílé barvy a kdybychom tam měli tu černou, tak by to mohlo zmást. Tady jen doporučuji opravdu si to vyměřit přesně tu elektrikářskou pásku, aby to bylo nějak, aby to nějak hezky vypadalo, ne tak to, jak to tady předvádím, jenom vysloveně ilustrativně. Thank you.
Takže máme hotovo, teď je tady hezky vidět ty dvě vrstvy, černá vrstva a nad tím je bílá vrstva. Takže tak. Takže máme připravený čmelín vyčištěný, který byl už použitý v minulý sezóně, ale je potřeba si ho ještě připravit. Budeme na to potřebovat chráničku husí krk klasický do zdi, aby byl tlustý 25 mm, to je ideální dloužka, ale nejméně 20 mm. Takže teď si naměříme tady kus, já jsem se už tady připravil. Je tam potřeba mít takhle ho speciálně zaříznutý, nebo speciálně, ale aby prostě byl takový jakoby šikmo zaříznutý na konci. Ten druhý konec tam zasunu, tam si ideálně udělat, aby se to zasunulo a drželo to tam, těsnilo. Takže já jsem si to tam ještě trošičku rašplí připravil a připevním si ho tam pomocí vrutu, ten husí krk. Tak, aby tam držel, je možný si to i připevnit pomocí nějakého drátku. Výstup z toho husího krku v tom čmelínu dáme ideálně do rouhu. To je z toho důvodu, aby ten čmelák se tam dobře orientoval a našel ten vstup. Dále je tady vidět, že ten husí krk jde takhle do pravýho úhle. Tohleto to není nic náhodného, má to jakoby být k tomu, aby tam jednak nefoukalo a také, že to má jakoby imitovat nějakou tu myší děuru, která je taky takhle jakoby zahnutá do toho pravýho úhle. Je to prostě určitě jakoby lepší imitace, než když by to nebylo, ale je otázka, jestli je to opravdu hodně podstatný, ale mělo by to tak aspoň být. Jako výstelku do toho čmelínu použijeme Lintran, což je jakoby ze 100% bavlny. Pokud se podíváme do přírody, tak ty čmeláci mají jako výstelku použitý mech, ale je samozřejmě problém ten mech dát do toho čmelínu z důvodu toho, že ten mech je chráněný a nemělo by se tam prostě v přírodě ho takhle jakoby ničit. Ale kdybychom ten mech tam mohli použít, tak je to samozřejmě ještě lepší, protože to má účinky proti různým plísním a je to samozřejmě dost lepší. Nahoru tam by se mohl umístit polystyren, nějaký zateplení, ale je zase problém potom, když budou velmi teplý dny, že by se tam mohly ty čmeláci přehřát. Takže ideálně, když ten polystyrén dáme nahoru, aby se mohl třeba sundat. Se ještě můžeme podívat znovu na tu klapku. Možná tam jsou vidět takové čáry, ty jsou tam kvůli tomu, aby ten povrch byl drsnější a čmeláci tam, když je třeba vlhko, dobře lezli, protože když tam dříve nebylo, tak jim to hodně klouzalo. Takhle je to ideálnější stav. Čmelín je dobrý usadit někam do výšky, ne úplně zase tak velký výšky, ale prostě, aby byl chráněn proti mravencům, který by tam mohli vysávat nektar. To znamená, já tady mám takovej přípravek ještě z minulý sezóny, který použiju. Jedná se o zemní vrut. Tady je vidět takhle, že tam mám ještě lep, který zabraňuje tam chodit mravencům. Tady to je držáček na kameru, kterou budu potom ty čmeláky sledovat. A sem potom se přidělá ten samotný čmelín jenom pomocí několika vrutů. Fungovalo to naprosto výborně, stabilita, všecko to drželo. Tak a máme hotovo a teď už jenom zbývá ten čmelín usadit na správné místo. To správné místo by mělo být někde v polostínu. Pokud ho dáme úplně na sluníčko, tak to není dobrý, když mláci se tam uvaří. Na tomto videu je taková chybička, ta klapka by měla být bílá a je černá, takže to přelepíme. Dále je také potřeba hlavně mít větrací otvory uzavřené, až se tam bude matka zasidlovat, aby tam byla absolutní tma. Takže to by bylo všechno a hlavně ať se vám to podaří, díky za pozornost.